ještě jednou se zopakuje ze sestavy. Za domácí to je Jiskra Hořice, ochrání začíná s jedničkou Hřiška Pavel, dvojka Vávra Aleš, šestka Roséva Čián Kapitán, sedmička Vodnárek Martin, devítka Pán Dominik, desítka Pour Dominik, dvanáctka Rubo Pavel, třináctka Tomáš Martin, šestnáctka Kulhánek Viktor, osmnáctka Kuneš Jakub, devatenáctka Patrik Palm. Máme tady konec dnešního utkání.
Tejs, Krahořice, T, Černý Kostelec, 1, 3.